26 Kilometer und 5.500 Höhenmeter warten auf unsere Teilnehmer, auf unsere. Na, zítra přesně na tomhle svahu bude lámat chleba na prvním testu. Also, wie hast du zu diesem Idee? Naprostá bomba! Tady zrovna o něm mluvíme. Čau! I jak to bylo? Andrew, za tebou se tak parádně jelo, že jsi mi udělal.